like I was too weak to be someone else. Dneska tady v Ruzíku v kategorii 13 až 20 let. Panové na přejímku a tam vám budou proplaceny i všechny zahotové. Lukáš Lorma a David Stancel. Je to 80. dneska Rudnické rokly. Yeah.
takže 65 tady v Rudníku. Jirka Halama nejrychlejší, Toní Kabá druhej, třetí Viktor Pražák, čtvrtý Kuba Jakl, pátý Tadeáš Klam, šestý Jarda Novák a sedmý Vojta Šakl. Pánové, díky. Viktor si to užívá na bedně. Brda Vyral, Ferdinand Lipka, Dominik Čižinský, Marcel Středa, Antonín Novák, Vojta Jirman, Filip Kohoutek, Filip Martina, Honza Horák, Dominik Vítr a Petr Marčí. Moc si moc krát díky, výborný závody. Thank you.
Roman Majer, Petr Mach a Petr Válek. Pánové, díky. Luděk Kuček, Karel Kroupa, Martin Švehla. Díky. Tomáš Nej byl nejrychlejší tady dnes v Rubníku. 265 Štěpán Poštolka jako druhý a třetí dvojka Lukáš Bubla. Takže Míša Otroubek jako první, Lukáš Mahout jako druhý a Leoš Fikejs jako třetí. Pánové, díky, že jste přijeli do takto extrémních podmínek.
Tepla.